Informace o epizodách My Little Pony Tales. První je Slumber Party. Holky se sešly u Sweetheart doma na Slumber Party. Vlastně ani nevím, jak se tomu říká česky. Pyžamová party nebo duchařský večírek. To je fuk. Rovnou si tedy Sweetheart představíme. Nerada někoho zklame a snaží se v každém vidět to dobré, jak uvidíme v několika dalších epizodách. Kromě rodičů, které vidíme zde, je nejstarší ze 4 sourozenců. 2 z nich se jmenují Sugar a Peaches. Až vyroste, chtěla by se stát doktorkou. Tato její touha se však v seriálu moc neprojeví. Sama Sweetheart je docela podobná jednomu poníkovi z první generace. A to její Really Truly si možná vypůjčila od G1 Truly. Nejdřív holky udělají v kuchyni čurbes se zmrzlinou, kde si Bright Eyes nemůže odpustit krátkou přednášku o její výživové hodnotě. Následně dospělí musí kročit po polštářové bitvě. O Bright Eyes toho v seriálu moc není. Ani nevíme nic o její rodině, kromě faktu, že její otec pracuje v místních novinách. Jméno přebrala od starší poničky. Jelikož je venku bouřka, napadne Peč, že to je bezvadný čas pro duchařskou historku. To je pro Peč typické, neboť je to taková rebelka s klučičí náturou, taková Rainbow Dash bez křídel, ale bojí se myší. Ale však se s ní také život moc nemazil. Venus Terzo, která ji dabuje, bude později ve 3. generaci mít na starost Rainbow Dash. Její rodinu uvidíme později. Je také výjimečná v tom, že pokud jde o nadpřirozené bytosti, je zřejmě jediná, kdo je vidí a možná jediná, kdo je i slyší. Když Peč skončí, tak jdou pro jistotu omrknout půdu, jestli tam náhodou není duch. Bohužel, byl to jen kocour Springfield. Tento díl je podle některých považován za zatím nejlepší znázornění toho, co dělají holky takzvaně v pyžamech. Pro zajímavost, tuto epizodu napsal George Arthur Broom, stejně jako Coast of the Paradise Estate, však je tady také zmínka o ruinách blízko Paradise Lake. Epizoda Too Sick to Notice. Hlavní hrdinkou je Bonbon. Ráda vaří a ještě raději své i cizí výtvory požírá. Je to taková menší Pinkie Pie, akorát, že není tak praštěná. Jenom je trošku přecitlivělá, co si kdo myslí o její postavě. Její znalosti ve škole také nejsou jedny z nejvyšších. Jako jediná v seriálu si vede deníček a pochází z velmi početné rodiny. Má starší sestru Misty a 4 mladší sourozence. Sestry Amber, Twink a 2 bratry. Jeden se jmenuje Rusty. Druhý je zatím moc mladý a tvůrci nám jeho jméno nezdělili. Holt, její otec se s tím očividně nemazlil. Její matka nemá ráda žáby. Bonbon je v této epizodě velmi roztrpčená, když s ní otec odmítne jít do kina, protože musí schánět léky pro nemocného nejmladšího synka. Jelikož s ním má plné ruce i její máma, nemá na Bonbon nikdo čas, jelikož na rozdíl od ní se snaží rodičům její sourozenci pomáhat. Bonbon v depresi vymyslí dokonalý plán. Začne předstírat chorobu, takže se opět začne točit všechno okolo ní. Holka má ale svědomí a to v ní začne hledat. Kromě toho, brášková choroba se postupně rozšíří i na ostatní členy v rodině. Myslíte, že z toho Bonbon po svém přiznání na konci vyvázne ještě snadno? Inu, to, že kvůli svému lhaní nemohla jít na koncert s Melody, to byl, myslím, její trest. Jeden z nich. Jenže to přišlo uprostřed epizody a ne na konci, kde to hledají ostatní lidé. Vlastně nejvíc se těmto neveselým ponaučením svým blíží asi CMC, jakožto velmi dobrý příklad reálného poučení. Daberka Bonbon Chiara Zany bude v daleké budoucnosti dabovat ve filmku Daring Do a ve 3. generaci Twinkled World.
Battle of the Bands. Melody jakožto členka hudební kapely se bude účastnit soutěže talentů. Není tedy divu, že pilně cvičí. Protože epizoda je hlavně o ní, bylo by fajn si také o ní něco říct. Je to asi největší mrcha široko daleko, která má jen výjimečně záchvěvy slušnosti. Vzhledem k jejím zálibám není od věci, že se touží stát zpěvačkou, a to rovnou velmi slavnou, což ostatně koresponduje s její rozmazlenou povahou. Přesto ale není jedináček. Má mladší sestry dvojčata, Jingling a Tingling. A když myslíme dvojčata, tak se vším všudy, včetně stejných symbolů. Její matku známe, ale otce nikdo neviděl. A pokud jde o Cutie Mark, opět Cutie Mark nemusí reprezentovat talent, takže její matka může být třeba dochvilná, to se neví. Ale zpět k epizodě. Problém je v tom, že aby mohla na soutěž vůbec jít, musí si sehnat hlídání svých mladších sester, dvojčat. Její matka má totiž noční službu v nemocnici, kde pracuje jako zdravotní sestra. A protože Melody je zvyklá, že se všechno točí okolo ní, respektive že všichni okolo budou myslet za ní, na nějaké hlídání samozřejmě zapomene. A tak, když přileze s prosíkem za matkou, ta jí dá ultimátum. Buď narychlo něco sežene, anebo zůstane doma. Po marné snaze, kdy obvolá téměř všechny své kamarádky, které jako naschvál mají buď zaracha, inventuru v obchodě nebo trénink, musí s barvou ven a říct členkám kapely, že budou holt bezhavní pěvkyně. Přesto ale většina kamarádek pak sedí na konci u bedny a kouká na soutěž. Holky z kapely se ale urazí a vyrazí na soutěž bez ní. Jak vidno, inteligenci kolem Melody rozhodně pšenka nekvete, protože pokus holek prorazit jen s doprovodným houkáním asi moc mít úspěch nebude. Naštěstí si to Melody uvědomí a tak se bere dvojčata a vyrazí na soutěž. Tam ovšem udělají její sestřičky docela čurbes. Nevím také, jak si Melody myslela, že to před mámou utají, jelikož ze soutěže byl přímý přenos a ta se samozřejmě dívala v práci na televizi. Kapela, která tu vystupuje, vznikla ale ještě za rok G1, to je 2 roky před seriálem. Epizoda And the Winner Is. Stalo se něco neuvěřitelného. Pověrčivá smolařka Clover, celým jménem Clover Bloom, vyhrála v losování 2 lístky na koncert rockové kapely a skáče u toho jak Pinkie Pie. Všimli jste si čísla popisného jejího domu? Takže v tomhle městě žije přinejmenším 5000 rodin poníků? Páni. Horší je ten pošťák, co má na očích dámské řasy. Má si sebou vzít jednu kamarádku. Jenomže kterou? Těm samozřejmě taková novina neujde a tak se začnou lísat tak vrnící kočka u vaší večeře. Chudá Clover neví co by a tak postupně slíbí lístek všem. To samozřejmě na konci praskne a tak holky Clover docela proženou, než vymyslí, že si o ty 2 lístky udělají vlastní losování. Clover má nahoře asi spřízněnou duši, protože jeden z lístků znovu přistane v jejím náručí. A tou druhou je kdo jiný než Melody. Takže tyto 2 vyrazí na koncert a ostatní tvrdnou doma u bedny. Stejně vlaky jezdí na páru, ale auta na benzín nebo dokonce na elektřinu. Z rodiny Clover uvidíme její matku, otce a sestru. Richard Ian Cox, který má na starosti otce, bude ve film dabovat některé draky a Snailse. V televizi se tam také krátce myhne parodie na Muppety. Bonbon's Diary. Bonbon a její deníček ve středu dění. Místo, aby se učila na test z matiky, Bonbon kuchtí. Jelikož má v hlavě logicky úplně vymeteno, udělá si tahák. I když na takovou násobilku styď se. Protože jí ale začne tížit svědomí, zmíní se o svém prohřešku do deníčku, kam, jak už asi víme, si zapisuje kde co. Na cestě do cukrárny však deník ztratí a jeho nálezcem je Teddy.
Při placení si Bonbon uvědomí tu strašnou událost a spolu s kamarádkami se ho vydává hledat. Během hudební sekvence zjišťujeme, že každá z hlavních hrdinek má něco, o čem by neměl vědět nikdo jiný. Bohužel deník se nenajde. Až při cestě do školy se náhle zjeví Teddy a začne Bonbon vydírat s podezřele velkými znalostmi z jejího života. Pokud mu neponese učení a nepůjde s ním tancovat, řekne o jejím podvodu učitelce. Teddy se zdá zatím nemůže nějak v partnerkách rozhodnout. Ve škole tedy Bonbon dostává A+. Když se jí pak doma máma zeptá, jak dopadla, propukne v pláč, údajně štěstím. V beznaději zavolá Sweetheart, aby jí tak nějak oklikou poradila, co má dělat. Protože ale Sweetheart není úplný tupoun, vzápětí nažhaví drát směrem k Teddymu a začne mu taktně až přeslat se naznačovat, že pokud se Bonbonin deník nevrátí, vynoří se na světlo něco úplně jiného. Jako zázrakem ráno čeká Teddy na Bonbon před školou. Ta ho ale nenechá ani domluvit a pádí za učitelkou, aby se ke všemu přiznala. Jak vyjde najevo, Teddy deník už vrátil paní učitelce. Ta však dá Bonbon možnost napsat si test znovu a ta odchází celá šťastná z C++, teda vlastně C++ jenom. Epizoda Sent by Me. Zvláštní, že? Už máme 5. epizodu a zatím jsme o dobývání kluků nějak nezavadili. Tato epizoda je výjimka, ale trochu jiná, než myslíte. Melody dotáhne do školy svůj nový kazeťák, aby se jim každému pochlubila. To neunikne pozornosti Teddymu, místnímu hráči. No, spíš je to takový místní Nelson ze Simpsonových, jestli víte, co tím chci naznačit. Ten si nesedne na zadek před nikým, natož před Melody. Jedinou výjimku je ochoten udělat u Sweetheart. Výsledkem jeho působení je, že kazetový přehrávač jaksi přestane fungovat. To víte, CD tehdy ještě nebyla běžná a s páskem se musí opatrně. Jenže když o chvíli později předmětný kazeťák zmizí, jde tedy Melody do rány a ta jej s radostí obviní, že jí ho šlohnul. Tedy logicky zapírá a protože čirou náhodou zrovna měli ve škole v plánu sehrát zasedání soudu, paní učitelce Hackney se to docela hodí. Ta má mimochodem velkou trpělivost s každým, i když občas přeteče, ale dovede tolerovat i takovou zlobivku, jakou je Peč. Ne, že by v určitých hodinách nedělali čudbes všichni. Jediný, kdo je ochoten ujmout se jeho obhajoby, je Sweetheart. Jenže v ten okamžik i všechny její tzv. Kamarádky hodí přes palubu. Tedy byl vlastně první podnik s černými brýlemi. Sice je většinou nosí v řívě, ale v jedné epizodě či dvou si je na chvilku nasadil. Však brýle na čumáku byly přeci vždycky jasně cool. Ze sedících podniků by s tím Lyra měla radost. Zde epizoda nekončí, ale stejně jako u některých dalších bych vám nerad vyzvonil to nejzajímavější. The Tea Party. Při zaslechnutí názvu této epizody spoustě lidí jiskří oči. Konečně totiž přišlo něco, čím nám jasně ukážou, že poníci ve starších generacích seděli za stolečkem, usrkávali čajíček a sladce si povídali. Oni to možná měli v plánu, nicméně předmětem dnešního sezení v tajném ukrytu je hlasování, zda umožnit klukům vstoupit do jejich klubu. Melody, předvádíš nám tu hezkou chybu ve vrstvách a to ani nepotřebuješ flash. Holky se sice shodnou na tom, že kluci jsou špinavá prasata a grázlové, ale že když je třeba mít společníka k tanci nebo přejít ulici, kde vám nikdo nedá přednost, jsou jakožto tanečníci či policisté občas kruce. Než ale stihnou vymyslet, které z kluků by tak mohli pozvat, zjistí, že jejich klubovnu, což je mimochodem starý schátralý dům, někdo vystěhovává. Holky mají hned jasno, zloději, a rozhodnou se jim pořádně zatopit. V noci se objeví znovu a mají sebou svého syna Logana. Na tuhle noc asi jen tak nezapomenou. Je ale fakt, že písnička Boys, Boys, Boys křičí do světa shipping víc než co jiného.
asi nejvíc rytmická písnička z celého seriálu tohodle. Tak, to byla taková tečka na závěr. Půjdeme dál. Teď nás čeká epizoda The Masquerade. Bonbonina epizoda. Opět. Pro jednou se všem studentům povedlo nezvorat nějaký test. A škola je z toho tak nadšená, že pro ně připravila maškarní bál. Třídní Kašpar Peč samozřejmě jako vždy nedává bacha. Ale i tváří tvář učitelce si při napomenutí zachovává chladnou hlavu. A paní Hackney je jasné, že zvyšovat na ní hlas stejně nemá cenu. Peč není přímo větroplach, je to spíš holka, která se nechce chovat jako holka, ale ví o tom, že je divná. Protože se všichni mají večer obléknout ve stylu svého budoucího povolání, rozebírají cestou do cukrárny, čím by chtěli být. Bright Eyes by se ráda starala o životní prostředí, ale co si vzít na sebe, to vymyslet nedovede. Jak uvidíme později, toto přesvědčení jí dlouho nevydrží. Všichni se na večer těší až na bonbon. Zkuste si tipnout. Čím by asi tak v dospělosti mohla být holka, která ráda vaří a peče? A nehledě na fakt, zda zrovna spí nebo sedí ve škole, má něco v tlamě. A není to žváro. No přeci modelkou, ne? Písnička, ve které si bonbon představuje svoji budoucnost, je dost divná. Nejen, že je zde vykreslena anatomicky poněkud podezřele, ale když se podíváte na stránky těch časopisů, a to ani nemluvíme o Eidfelovce. Chcete další důkaz, že jde o Zemi? Dostanete jej. A ještě později. Bonbon je jasné, že když přijde na večírek oblečená takhle, bude všem jen za blázna. Její máma jí nakonec přesvědčí, aby přece jen šla. Líbí se mi, že když už si má poník nasadit klobouk na hlavu, už mě má připravené otvory pro uši. Něco, z čeho by si mohli tvůrci Shiningovy helmy hodně přiučit. Jenže když na večírek dorazí, celý sál propukne kvůli Peč vřehot. Bonbon si to vyloží po svém a uteče do lesa. Epizoda Out of Luck. Asi byste od poníka, který má jako symbol 4lístek a jmenuje se Clover, očekávali, že bude mít stále štěstí. Clover má spíš štěstí než štěstí. Až doteď si to neuvědomovala. Její povaha je ale také dost nestabilní. Často a velmi snadno se rozbrečí. Když její otec, moderní sochař, prohledává skládku, najde tam Clover celkem zachovalou konvici. Od té doby se jí začne lepit smůla na kopítka. Příkladem budíš oprava rozbité střechy na jejich nové klubovně, kterou jim za odměnu postavili Barringtonovi, totiž ta rodina, kterou se pokoušeli dříve vystřelit z jejich bývalého doupěte. Tehdy totiž přistane na její malé hlavince pixla s lepidlem. A při následné koupeli vytopí dům. Koupelnová scéna byla, koukám, v 90kách dost běžná, což o to hodit podníka do vany nic není, ale třeba čipetky by mohly vyprávět, nebo nanami. Nejhorší je, že kdykoliv se Clover rozhodne konvici vyhodit, ta se obloukem ocitne zpátky v jejím domě. Když neudělá domácí úkol, protože celou noc vymýšlela, jak se jí zbavit, a přinese poznámku, dostane od matky Zaracha. Krátce tu zazní zvuková reference na film Psycho. Při posledním pokusu vyhodit ji do jezera, co to byl zase nějaký motorkář tady, při posledním pokusu vyhodit ji do jezera dostane Zaracha zase od otce, protože v přírodě se přeci čurbest nedělá. Epizoda The Price the Thing. Škola pořádá představení inspirované dílem Shakespeareho a Melody dostala hlavní roli.
Její nabubřelé ego se tímto dostává do nebeských výšin a tak jak si zapomíná, že její kamarádky nejsou její služky. Nadto se odmítá účastnit přípravných prací a dokonce zakazuje ostatním mít stejný účes. Pak se nelze divit, že toho mají všichni plné zuby a začnou ji při zkoušce dělat na schvály. Dojde jí to nebo nikoliv. Jeden z mála odkazů na Pegase během divadelní písničky. Epizoda Shop Talk. Výborná a kontroverzní epizoda, ze které mají mnozí příznivci Friendship is Magic těžké spaní, aneb co ten seriál pro boha děti učí. Holky v salonu, který patří stylightině matce, rozjíždění seanci drbů. Prorýpali. Tam skutečně tlačítka nechybí, protože nejde o mobilní telefon. Nezapomenou probrat, kdo má jaké známky ve škole, která celebrita po kom jede, či zda náhodou některá jejich sousedka neleží nemocná v karanténě. Přitom Starlight je považovaná za odpovědnou vůdkyni skupiny 7 kamarádek a jednou se chce stát učitelkou, stejně jako její vzor, paní Hackneyová. Sama dokonce pracuje jako brigádnice v cukrárně spolu se Sweetheart. Ta je také jediná, kdo ještě nic neřekla, a protože z ní ani po mámení ostatních nic pořádného nevypadne, začne Peč vtipkovat, že tvrdák tedy spí s medvídkem. Protože reakce Sweetheart, která ho zná ze všech nejlépe, je na slunce jasná, je jejich společné tajemství venku. Když to holky vykřikují na celé kolo, jde okolo Ace, místní princ Krasoň, a to je ta pravá munice do jeho kanónu. Později, když na louce tedy ponižuje Lancera při fotbale, vytasí na něj Ace historku o medvídkovi. Nic není platný ani Terryho pokus rozmlátit oběma kokos a mizí se vybreče domů. Jako by toho nebylo dost, objeví se tam Sweetheart. Tedy si nenechává nic vysvětlit a oficiálně s ní přestává kamarádit. Ta z toho není zrovna šťastná a tak dají s holkama dohromady plán, jak kluky ponížit a dostat Terryho opět mezi tvrďáky. Použijí lest. A tou není nic jiného, než že je donutí hlídat Sweetheartiny sestřičky trojčátka. Možná by mohl jít Terry pracovat k AJ na farmu. Sílu rozhodně má. Tato epizoda má taky takovou sílu, že jednoho komentátora zanechala doslova téměř oněmělým. The Impractical Joker. Aby holky nestřídaly jen do opačného pohlaví, mají v partě slečnu Peč. Že je Peč vtipálek, to vidí všechny, ale tentokrát to už vážně přehnala. Nejprve nahnala Melody a ostatní do věže s tím, že tam mají mít schůzku s vedoucím zpěvákem jejich oblíbené kapely. Jako ale Sweetheart bych tam vážně nečekal. Peč unikla přes držce jen o vlásek. Když si ji Bonbon přizvala, aby natočila, jak peče do jedné soutěže, ta jí tak znervóznila, že si upekla ledatak velkou ostudu. A to opravdu pořádnou, protože dotyčné video se záhadným způsobem vyměnilo s přednáškou Bright Eyes o molekulách, takže Bonbonino z snažení viděla celá třída. To a Bright Eyes nejspíš skončila s pěknou poznámkou. Kdo si na YouTube poukazuje na zajímavou shodu toho, co říká Bonbon při snaze o pečení a tím, co zpívá Pinkie Pie v písničce Cupcakes jakožto jejich recept. Po tomhle je třeba to Peč už pořádně vytmavit a tak holky připraví menší maškarádu. Ani se člověk nediví, že část rekvizit půjčil sám Teddy. Objeví se totiž Marťané. Peč je celá žhavá s ním spolupracovat, dokud nezjistí, že nemají zájem o ní jako takovou, ale jen o její mozek. Pozor, v tomto pořadu jsou umisťovány produkty a to by mohlo snad už stačit.